Návyky, nástroje a rady těch nejlepších z nejlepších, těch nejbohatších a nejúspěšnějších. To a mnohem více dnes budeme řešit. Dámy a pánové, série Nástroje titánů je tady. Dnes opět budeme řešit myšlenku od Chrise Sacka. Chris byl jeden z prvních investorů do firm jako je Twitter, Uber nebo Instagram. A také byl šéfem předních iniciativ ve společnosti Google, takže jako zkušený a bezva chlapík. A teď k věci. Chris podnikl v roce 2009 s týmem Trek Travel charitativní cyklistickou jízdu ze Santa Barbary v Kalifornii až do Charlestonu v Severní Karolíně. A pořád dokola si opakoval. Večer budu v posteli. Večer budu v posteli. Večer budu v posteli. Pořád si tím připomínal, že ta šílená bolest je jen dočasná. A že v každém případě bude večer ve své posteli. A já jakožto nezrovna urozený cyklista s ním dokážu soucítit. Nemohu ani říci, jak mi podobné věci pomáhají. Však na tebe čeká doma tvoje oblíbená kaše. A ta postel. Zítra už to bude v pohodě. V těžších obdobích mi podobné praporky alespoň říkali, jo, zítra to bude pravděpodobně bolet, čekají tě náročné věci a nebude to možná hezké, ale zase večer máš tu svoji kaši a postel. A také po celodenní práci, úspěšném zakončení a tak dále se můžeš kouknout jako za odměnu, jako odpočinek a relax na hezký film a zachumlat se do deky. A přiznám se, že takováto víra mě jako člověka dokáže udržet v chodu. Ano, některé věci mě bolely, starosti a úzkost jsou tady taky občas, ale občas se zamyslím nad tím, jak malé to jsou body v minulosti oproti té vizi a ideálu, za kterými směřuji a kým jsem se stal a jak se díky těmto věcem zlepšuji. I když jsou to malé věci jako je kaše nebo postel, vzpomeňte si na podobné věci, až bude úzko. A občas to přijde. Kecal bych, kdyby ne, ale může to být něco opravdu malého, co člověku zkrátka pomůže. Pokud se vám toto video líbilo, hoďte tam palec nahoru a můžete to vlastně udělat právě teď. Mě to udělá radost a vy mi tím dáte najevo, že vám tento obsah dává smysl a hodnotu. A také tam rovnou hoďte odběr a zvoneček vedle toho, aby vám neunikla nová videa. Tato série je a bude inspirována knihou Nástroje titánů od Tima Ferrise a mnoho věcí pochází právě z ní. Máte se na co těšit.